Takže ahoj, já vítám všechny milovníky her a hraní samotného a vítám vás u 21. epizody mého hraní Chameleona. V předchozím díle jsme putovali přístavem, hledali jsme hackovací zařízení, hledali jsme cesty, jak se dostat k ponorce a teďka v tom následujícím 30-minutovém částku, už už nemluvit nemůžu. V následujících minutách se půjdeme podívat po ponorce a čeká nás asi slušná přestřelka. Takže jdeme na to. Nechcem končit hru. Vybereme si misi. Na. Argentina, ponorka. Najdi, to jsme si všechno četli už v předchozím díle, takže to nebudeme zdržovat. Desert Eagle. Paralyzer bereme vždycky, kuši samozřejmě, to neodmítneme. Jdeme tam. Tam budou asi docela stísněný prostory, ono to bude asi dělaný jako byla ta mise v tom letadle, počítám. Že to bude jakoby úzký koridor a já nebudu třeba vidět za rohem nějaký ty vojáky. Skulmety. Tak, kde je cesta zpět? Připevně hackovací zařízení k počítači. Žádná mapa tady není, ale taky k čemu by byla na ponorce mapa, že? Počkej, kde mám pistoli? Já chci pistoli. Já mám pistoli. Počkej, jenom pistol. Teď jsem si ubral. Já jsem si ho nevzal. Teď se sakra nejsem jistý. Nevadí. Nevadí, zkusíme to třeba i jinak. A jak se říká, střelba v uzavřené místnosti by v reálu byla asi docela dobrá, hlavně na ponorce. Kdybych přišel o všechny výjemy svého sluchu. Jo, tady nikdo není. Kam se všichni poděli? Toyota. Tyjo, kde jste všichni? Tady vede nějaká cesta nahoru. Tam se dá jít? Ne, nedá, to je jenom textura, takže to není zase nějak těžký, tady nebudu bloudit, to je hlavní pro mě. Je čas to uložit. Tady nic není. A. Tak už víme, kam budeme dávat hackovací zařízení. Jo, někdo mě viděl. Kde je Joseph? A kdo je tvůj šéf? Kdo? Nevím, o kom mluvíš, přísám, prosím, nezabíjej mě. Dej mi to číslo. 548911, mám to psát? 548911, 548911, 548911, 54... Nemusím, už to píše dobrý. Akorát to mačká trošku jinde, ale to je jedno. Špatně. 548911, jak to bylo? 54981. Má čtyři čísla, nehraj si se mnou. 60999. On nechá zdrhnout, tak jsi debil. Nebo respektive jsem já idiot, když pustím zdrhnout světka. Aspoň omráčit jsem mu mohl. Takovou základní laickou chybu. Ty seš teda... Sakra, je to pás, musím se dostat z ponorky co nejrychleji. To je fajn. Když jsem si nevzal pistoli, mám ji nebo ne? Jsem si ho ale bral, tak proč ji nemám? Počkej, jaký jsou úkoly mi se teďka? Briefing. Probíj se zpět, fajn. Já doufám, že to není fail, že jsem si tu pistoli fakt nevzal. Jo, dobrý, pojď. To vem, ne? Nebo tady budeš na to koukat. A to druhý si nevezmeš. Počkej, kterou já si vezmu?
Musíš tak přepínat ty zbraně. Jo, tohle je lepší, tohle je lepší, to je lepší. Probíjí se zpět, no. Wow. Procházel jsem jenom tak 4-5 místností a tak jsem zvědavý, kde se to tady vyrojí, tyjo, tady není prostor k tomu. Mám lékárničku, asi ne celou. Kuk. Super. F5. Ale fakt by musel být docela solidní ohlušující rány, když se střílí po norce. Ale nebuď mi. To je hajzl. Pojď, pojď. Já nic nevidím, píská mi v uších, ale jsem schovaný. Já couvám, ale nevím kam. Tak si uložíme. 88 života je úplně solidní výkon. Teď to budu ukládat na každý milimetr. Doufám, že nevylezu na mě z toho hajzlu. Nějaký moc štědrý, ne, tady? Mě čekají ještě fakt pořádný boje, nebo co? Že mi to tady dává lékárničku. Dobrý, takže F8, dobrý. Si představoval až moc jednoduše, ne? To asi ukládáme. Jo. Ještě s tím do hajzlu. Není tak nevadí ten pískot jako to, že sám sebe nevidím prostě jako. Dobrý, stihli to sem hodit, takže doufám, že jsem teďka vlezl do ty vedlejší místnosti po slepu. Nevidím. Ne, nevlezl jsem tam, ale odcouval jsem, to je důležitý. Pekelné soustředění, odkud to na mě vlítne. Ještě jeden tam bude. Ty vole. Takže jdou vždycky po dvou, to je důležitý vědět, jdou vždycky po dvou, jo? Takže já teďka si automaticky začnu střílet. A druhej, pojď mi. A tak ne, jsou po třech. To je karmička. To si děláš prdel, to nemá cenu, to si loadnu. Tak už vím, proč na tu lékárnici dávali. F5. Kde je ten druhý hajzl? Tak pojď. Tak nedělej caviky. Hajzl jeden čekal za rohem. Pojď. Dupi, dupi, dupi. Už jdu. Ty vole, proč přebíjím? Já to budu muset trefit do hlavy. Jo, ale 38 není moc dobrý. Zkusíme to takhle. Takže F8. Jsou tam zase dva. Dobrý. Úplně super. To je ten druhý kokot. Vylez. Ty vole, on šel vedle. F5. Míš se byla úspěšná. Takže docela dali zabrat, ale zase to nebylo tak dlouhý. Já nevím, když jsem začal nahrávat. Nevěřit El Badami. Je to dvojitý agent. Tak si střihneme ještě kus týhle mise další. 15. kapitoly zřejmě.
Majko, váhy jsou u telefonu. Ponorka byla past, co Drakos, něco dalšího? Moje informace byla správná. Drakosovo jméno je opravdu Emilio Hernandez da Silva. Každé pondělí chodí na setkání štábu do Havany. Řekl bych, že je to jediné jeho slabé místo, ovšem pouze pokud znáš cestu, kterou pojede. Vidím, že už se o tom přemýšlel. Je to tak, konvoj vyráží z malého přístavu u moře. Můžeš se tam také podívat na auto, které používají. Mají ho tam v garáži. Pošli mi fotky a já se na to podívám. Tak jdeme na Kubu. A jestli se nepletu, tak Kuba už byla jedna z těch závěrečných misí. Dostan se nepozorovaně do budovy velitelství, takže úkolem tohle partu bude ještě dostat se do toho velitelství. A pak budíš, uvidíme, jaká je na tomhle s časem. Toto je vojenský přístav. Stráže okamžitě zastřelí jakékoliv podezřelé osoby v této oblasti. Tohle mi říkají snad před každou misí. To je opravdu vše. Takže já nemůžu mít žádný zbraně, takže to bude tichá mise. Odsejpá to. Ach, si na to napijem aspoň ještě. Jestli si dobře vzpomínám, tak tady bude to náměstí takový blbý. Kde oni budou schovaní aj v oknech a na balkónech a tak. Jo, tak se pletu, není to ono. Dobrý. Wow, tak tady je to hustý. Jaký jsou úkoly? Musím se dostat na velikost. Fajn. Ukládáme. Každý svůj postup. Maják. Spadni do vody, tak nic. Tady nikdo není, taková ryba tam. Ukládáme. Tady ještě chodil jeden, tady někde chodil ještě jeden. Nebo to bylo dál. Tak tamhle je. Ups. Pojď. Kam ty jdeš až? Jdeš trošku dál, nebo se tady zastavíš? Já to nebudu zjišťovat. A je do hejzlu. Nebo ne? Je to tamhle ten, jestli mě viděl tamhle ten, tak je to dobrý, protože na něj asi tady počkám. Teď si nejsem jistý, jestli můžu zbudit nějaký rozruch. Ale asi by bylo dobrý ho nezbudit. Je rozruch, když je zbuzen, tak je nevrlej. Počkej, takže velitelství. Generátor elektřiny, takže to je tamhle. F5. Začíná ztrácet hlas. Teď spadne ze schodu. Upad, špatně si zavázal tkanice. Počkej, areál velitelství, generátor elektřiny. Takže asi prvně se musím dostat k nějakému generátoru elektřiny, abych asi něco vypl nebo otevřel. Tady neprojdu, špatný. Kdo mě viděl? Nikdo. Super. Hit the deck. Super. Akorát jsem teďka bez nábojů.
teď nevím, jestli to třeba nebudu potřebovat příštích následujících... sakra. Já to uložím a to kašlu. Budu se muset poradit jinak, když jsem si vyplácal náboje. Tak to jsem trošku posral. Na tebe jsem zapomněl, tebe jsem tam vůbec ani neviděl. Otoč se okamžitě. Tak tohle je asi debilní save teďka. Jo, dobře. Já tady nejsou. Máme to v řítí. Takže to jsem si docela posral hnedka na začátku. No. Zkusím utéct někam sem. Ty vole, ty jsi taková jebka. Já tady nejsou. Chápeš to, že tady nejsou? Pochop to konečně. Vřití, já to zkusím ještě párkrát a jinak to pak savenu a loadnu asi. Ha. F5? Kde je? Ty vole, kde je? F8? Já zase viděl ten na tom přístavišti. Jo, takže on asi chodí jenom takhle, takže chodí tady jenom pocať. Takže počkám, až tenhle idiot se... Jo, ono probudilo nic, takže tak už je byla úplně zbytečná. Takže jsem si vyplácal kuši úplně naprosto zbytečně. A teď se budu muset dostat k tomu generátoru. Dobrý, ten jde pryč. Tak nic, F8. Ach jo, to bude dlouhý, to bude dlouhý. F5. Tamhle ten boreček je zatím budí, takže já mám prostor k tomu to tady projít až na druhou stranu. A přímo přede mnou je nějaký generátor. Teď jsem byl nenápadnej, vole, jak prase v kostele. Tohle vede kam? No prdele. Tam prostě jít potřebuji. Ty vole, dlouho tam budeš stát s tím kulometem? Prostě tady nikdo není, ne? Tak se otočím, jdu si zapálit někam, v klidku, v pohodě. Žádný sraní, s mladou paní. A ty co, ty tam budeš stát a mířit na tu loď jak idiot, nebo co? Pochop, že tady nikdo není. F8. Takže si počkáme, budeme čekat. Uděláme takovou čekací analýzu. Tady to problikává. Tady jsem na raně. Myslíš říct, že on tam bude furt stát, jo? Takže počkej. Kurma se tam dá dostat. Zade mne. Tady se nesmím hnout, jinak mě uvidí ty dole. Který teďka jdou... Mohli být dolů k vodě, že? A jen tu loď pustím a bude. Po problému. Proč nejdeš pryč? Proč koukáš na tu loď? Co čekáš, že tady uvidíš? A. Dobrý. Teď by se mi udělala ta kuše.
Získal jenom podezření, to je dobře. Ale já jsem tady v absolutní prdeli. Nejsem. Ten kabel vypadá dobře. Jsem taky vždycky rád, když se dobře vyseru. Ale že bych to tak krásně hodnotil jako ty, to ne. Uložíme. Jdem šplat po kabelu. Pomže pod proudem. Já jsem nenápadná vlaštovka na špagátu. Vidí mě někdo? Nikdo mě nevidí, jo? Dobrý, v pohodě. Jsem rád. Docela dost nenápadný. Hej, tam je díra v plotě, ale vypadá nebezpečně. Protože je pod proudem a ty, jakožto správný, pomstychtivý kluk, musíš jít vypnout proud. F5? Generátor elektřiny přímo pode mnou. Borec mě uvidí, když skočím dolů, já to musím vzít tudy. Po žebříku, nějak lidsky. Dobrý, nezabiju se. Vem si paralyzér, ten už mám nachystaný. Hej kámo. Já a můj kamarád paralyzér, známe se. Počkej, tady někde seděl. Jako on vstal a odešel. To mi chceš říct, že on si jen tak stane. Jo, tady je, tady sedí. Pak nenápadnej jsem byl. Ještě o jeden barák dál to bylo. Cože? To jsou kurvy. Oni tady mají nášlapný alarm. Když se toho dotknu, tak cípnu. Respektive. Kdo mě viděl? Jo, dobrý. Počkáme si, až ten šašek vpravo. A no, on tam stojí pořád takhle vlastně. Že to jsem v prdeli, on tam stojí a kouká pořád stejně. Tady těho špagátu, když se dotknu, tak vyvolám alarm. Je dobrá vychcávka. Dostanu se tam takhle. Nenápadně. Tak to je docela trapný. Tam je díra v plotě, že já jsem se nesoustředil na to, kde si říkal, že je díra v plotě. Lezl přes to, lezl jsem... Kde? Jo, tamhle. Už nemám takový postřih jako za mlada. Šup, šup, šup. Tady si to ukložím. Tady se nechám zastřelit. Kde je ta díra v tom plotě? Já to seru, já se prvně tady podívám, kde je ta díra. Tady je ta hovno. Tady ještě se tady rozsvítím. F8. Kde je ta díra v tom plotě? Co píšou v briefingu? Dostan se do vojenské oblasti, abych rád, ale já budu muset najít díru v plotě. Budu muset najít zakopaný psa. F5. Díra v plotě. Jako sorry, ale já tady žádnou nevidím. Sereš mě. Tisíc 557 pokusů. A dva omily. F5. Já jsem se zavadil ten špagát, že? Jak řekne stylově, ups. A ne, tyjo, a jsem mrtvej. Ale když ho mrdnu, on to nevidí první, že jo?
Já tady mrdnu a on se nedívá. On tam prostě sedí jako trubka, vůbec se nedívá, že jeho kamarád tady taky rád. Já to zkusím podlíst. Ale bacha na ty kabely. A teď už jsem v relativní tmě, takže si můžu čupnout. Kde viděl tu díru v plotu? Ty krávo. Nenápadnej, vole, jak. Teď mi stejně napíše, vole, tudy cesta nevede a můžu jít zpátky, ne? Díra v plotě, tak asi myslel drátěnej plot, ne? Ale tady je stěna. Počkej, tady. Tak pět. Tyhle, jak to mám přeskočit? Já na to dupnu, já to vím. Hop, ups, ups, vole. Sledujete olympijský rekord ve skoku dalekém. Uí. Samuám. Ouba. Je. Don't worry, be happy. Hra uložena. Tak zatím to docela jde, ale to teď bude teprve horko. To bude, protože já si to asi teďka... Či já potřebuji zjistit, kam jde. Až odpravím tohohle vojcva. Kam ty jdeš? Pšš, tady nikdo není. Já jsem keř. Já jsem strom ve větru. Ty ludro, zdechni. Usni. Tak, ještě zanalyzuju situaci, dobrý. Takže, tady se s váma loučím. Pro tenhle díl je to všecko a u dalšího dílu budeme pokračovat zase tady dál a dostaneme se dál do Nitra vojenské základny, takže se mějte a čau.